Audiotéka ve spolupráci s nakladatelstvím Jota uvádí první audioknihu dublinské trilogie Muž bez tváře. Napsal Weave McDonald. Čte Filip Švarc Kapitola první Pamatuješ si na Alana, otcova bratrance Sklér, že jo? Ani nevím. Ale pamatuješ. Měl dva psy a jenom jedno oko. Nikdy se neoženil. Párkrát k nám přišel na návštěvu, když si byl malý. Aha. Tak ten umřel. Klepla ho Pepka. Ať je mu země lehká. Minulý týden to psali v novinách. Paul si nikdy předtím neuvědomil, jak mají staří lidé studené ruce. Nešlo si toho nevšimnout, když se svými křehkými prsty dotýkala jeho ruky, jako by se ujišťovala, že tam s ní skutečně je. Měl co dělat, aby se dokázal soustředit na něco jiného. Seklo to s ním ve vaně, pokračovala. Za to určitě můžou ty nové koupelové soli. Kdo ví, co do nich dávají? Paul přikývl na znamení souhlasu a přesně to potřebovala, aby se dál mohla toulat po duševních stezkách, které znala jen ona. Nemají snad být mrtvoli studené jako led? Kdysi dávno mu Barry Dodds řekl, že když schodil tělo svého dědečka během vigílie, měl pocit, jako by ho zavalila hromada zmrzlých krůt. Kromě toho ale Paulovi řekl taky, že když osahával ženským prsa, bylo to, jako by mačkal pečené kuře. Ten kluk očividně trpěl zvláštní posedlostí drůbeží. Takový mladík! Nemohlo mu být víc než. Margaret zmlkla, zírala do stropu a usilovně se snažila vypočítat něco, co bylo očividně nad její síly. Jsou děti skutečně teplé? Vstupuje člověk do života jako malinkatá vařící kupka energie a postupem času se víc a víc ochlazuje až nakonec dosáhne teploty mrtvoli. To o těch dětech se jen dohadoval. Přestože mu bylo už 28, ještě nikdy žádné nedržel. Jehla na desce v Margretině mysli po několikáté přeskočila. Bavila jsem se s jednou paní z vedlejšího oddělení, která je z Dunboyne. Podle ní teď Dublin řídí triády. To říkala. Psali to v Heraldu, svěřila se mu. Ti Číňani jsou prý dneska všude. Co se to tady děje? Člověk, aby se bál výjít ve červen. Slyšel jsem, že spousta z nich nosí meč. Opravdu? Ano, řekl. Rádi svým nepřátelům stínají hlavu a tak. Právě to staré paní předváděl, když se za ním ozvalo důrazné zakašlání. No, to je typické. 45 minut přikyvování a přitakávání. A když konečně dojde na stínání hlav, přijde sestřička Bridget. Stála ve dveřích se založenýma rukama a blahoskloným pohledem v očích. Tak jak jste si vy dva popovídali? Zeptala se a vešla do pokoje. Skvěle, odvětil. Nezavzela pusu. Tohle je můj garet, řekla Margaret a ukázala na póla. Však já vím, Margaret. Potkala jsem ho, když šel za vámi, její vrázčitá tvář se rozzářila píchou. Je právník, pokračovala s hrdostí. Lítá po celé Evropě. Zrovna minulý týden byl v Bruselu. No, podívejte. Margaret se automaticky předklonila, aby jí Bridget mohla natřepat polštář. Je to od něho milé, že si najde čas na návštěvu své babičky, řekla Bridget. Matky, opravil jí Ano, je to můj, Stazenka se na okamžik skrze mlhu stáří a ochabující paměti tázavě zadívala na póla. Toho zavolil nepříjemný pocit, jako by stál na ledě a ten měl každou chvíli prasknout. Bridget dokončila úpravu polštáře a tleskla. To odvrátilo pozornost Margaret, která se opět usmála. Paul si vydechl. Když příště přijde během návštěvních hodin, řekla Bridget, můžete se jít projít ven, pokud vaše fyzioterapie půjde dobře. Vrhla na pola pohled, který jasně říkal, že přece nemůže být tak natvrdlý, aby to nepochopil. Jo, to je výborný nápad, řekl. Usmál se na Bridget jejíž nasraný výraz, tvořil dokonalý kontrast k bujnému poprsí. Nevypadala vůbec špatně, to musel uznat. O pár let starší než on, hnědé vlasy ostříhané na mikádo, ucházející postava. Určitě by nevyhrála žádnou soutěž o královnu krásy, ale ve frontě u bufetu by vyvolala slušný zájem. Měla nějaký venkovský přízvuk. Jako většina Dublinanů se nikdy neobtěžoval tím, že by se je od sebe naučil rozlišovat. Kromě toho uměla nasadit výraz silné farmářky. Ne mohutný ani svalnatý, ale prostě takový pevný, který naznačoval, že pokud by musela, složila by i krávu. Teď ale bývá venku hodně vlhko, řekla Margaret. Pohlédl zpátky na Margaret, která se na něho opět radostně usmívala. Ano, mami. Pak pokračoval hlasitěji, aby měl jistotu, že ho poslouchá. Ta fyzioterapie je hodně důležitá, abys mohla znovu chodit. Pak si vyrazíme někam do klubu. A, Garete, ty jsi děsný, zašklebila se. Dávejte si na toho rošťáka pozor, sestřičko. To určitě budu. Paul se rozloučil a letmo políbil Margaret na čelo. Taky studené a vlhké. Samovolně se mu vybavilo, jak očichával šunku, aby se ujistil, že je čerstvá. Dalších pár dnů bude jíst jen sírové tousty. Když si venku na chodbě vytahoval z kapsy mobil, dostal zezadu do hlavy ránu s točeným časopisem. Ne tak silnou, aby ho to bolelo, ale dost tvrdou, než aby šlo jen o laškovné gesto. A to bylo za co? zeptal se. Hádejte, chytrolíne. Klid, ti staroušci mají rádi klepy a pomluvy. Vám se to lehce říká, protože je nemusíte uklidňovat, když jsou přesvědčení, že ta číňanka, která nám tady uklízí, prodává drogy. A víte jistě, že neprodává? Naprosto, zeptala jsem se jí. Takže řekl Paul, když z mobilu zjistil přesný čas. Vychází to na tři hodiny a sedm minut, tak kdybyste mi to mohla tady podepsat. Potřebuju, abyste udělal ještě jednoho. Tři hodiny a sedm minut, zopakoval Paul a podíval se na Bridget, jako by nedoslýchala. Plus ty dvě hodiny a padesát minut z pondělních návštěv, to dělá šest hodin a pět minut. Takže to už máte pět minut navíc zdarma. V jejich očích se zračil zmatek. Paul jasně viděl, jak v ní zápasí otázka, kterou mu chtěla položit, s laskavostí, kterou po něm potřebovala. Zvítězila prozba. Její hlas trochu změkl. Pěkně požádat pro ní nebylo zjevně přirozené. Prosím, bude to rychlovka. Máme tady na nadstandardní pokoji jednoho staříka. Moc rád bych vám pomohl, zalhal ale musím stihnout autobus. Což byla pravda. Ford Cortina Pratety Fidelmi, který přetrval berlínskou zeď, letadla Concord i Nelson na Mandelu, vydechl naposledy v předjížděcím pruhu na dálnici M50 před čtyřmi týdny a on neměl peníze na jeho opravu. Jenom odtažení z té dálnice ho stálo celý příjem za minulý měsíc a polovinu nouzového fondu. Bydlíte pořád kousek od severního okruhu? zeptala se ho. Jo. Chvíli přemýšlela a očividně zvažovala možnosti. Udělejte to pro mě a já vás pak zavezu domů. Za hodinu končím. Platí? Protože při čekání na zastávce by mu mrzly koule a za autobus by musel vysolit další 3,30 z nouzového fondu, její nabídka vyhrála. Dobrá, řekl, ale žádné hlouposti. Moc dobře vím, co jsou zdravotní sestry zač. Obrátila oči v sloup. Budu se ze všech sil krotit. Nabídlí cigaretu. Nasadila další ze zdánlivě nekonečné zásoby nesouhlasných výrazů, ale pak pokynula hlavou, aby šel za ní. Otevřela únikový východ a pól kolem ní vyšel do ostrého listopadového vzduchu. Byla dost zima na to, aby zalitoval, že nemá kabát, který nechal na sesterně, ale ne tak moc, aby si pro něj zašel. Překvapilo ho, když ho následovala a stoupla si vedle něho. Bytí očividně byla zima. Tu prdele, sykla. Nepřijde vám to zvláštní, když si pomyslíte, že ještě celkem nedávno se v nemocnicích mohlo kouřit i uvnitř. Jo, ozdechla si. To bývaly staré zlaté časy, kdy lidi prostě jen umírali. Když vytáhl předposlední cigaretu, všiml si, že sestra pohledem na okamžik utkvěla na balíčku. Nabídlý. To je ale poslední. Tím se netrapte, mám jich doma hodně. To byla v podstatě pravda. Před půl rokem si koupil 25 krabiček po 20 cigaretách za 80 euro a naučil se kouřit jen jednu denně. Uvažoval už, že přestane úplně, ale to by pak vyhrála ona. A to nemohl dopustit. Nicméně ušetřil 3,30 euro za jízdenku, takže i bez 16 centů za cigaretu pro sestru Konrojovou to stále znamenalo 3,14 eura pro něho. Dík, řekla Bridget a nechala si od něho připálit. Oba potáhli a zadívali se na své stíny, které dopadaly na sestřižený trávník, částečně osvětlený chladným světlem z oken hospice. Můžu se na něco zeptat? Řekla a on pocítil mírnou nevolnost. Věděl, co přijde. Proč to lidi říkají? Řekl. Za prvé jste to právě udělala a za druhé nikdo nikdy nepřijme zápornou odpověď. Fajn, nemusíte se hned nasírat jenom jsem udržovala konverzaci. Odklepla popel z cigarety do kanálu a ještě více se zachumlela. Oba opět potáhli v tichém souhlasu, že on je kretén. Skrze železné zábradlí Paul spatřil na chodníku přes ulici Lišku, jak se objevuje a mizí ve žlutých ostrůvcích světla z lamp. Mám prostě tuctový obličej, prolomil ticho. Prosím, řekla. Na to jste se chtěla zeptat, ne? Jak dělám to, co dělám? No, ano, ale... A teď, přerušilí, se chystáte říct, že v tom musí být ještě něco jiného. Takže umíte taky číst myšlenky? Podíval se na ní. Fajn, tak na co jste se chtěla zeptat? Ale ne, Sherlocku, máte naprostou pravdu. Přesně na tohle. Nemůžete prostě mít jen tuctový obličej. Takový má spousta lidí. Ten váš ničím nevyniká bez urážky. Uvědomujete si, že když řeknete bez urážky, tak to jako mávnutím kouzelného proutku nezmění urážku na neurážku? Samozřejmě, že měla pravdu. Na jeho obličeji se nedalo najít pranic výjimečného, právě naopak. Byl naprosto obyčejný, stejně jako celý zbytek jeho osoby. 170 čísel na výšku, modré oči, hnědé vlasy. Podstatou byla právě ta naprostá tuctovost. Dal by se nazvat stělesněním průměru. Jeho rysy byly nejběžnější ve všech kategoriích. Nedisponoval ničím, co by ho byt jen trochu odlišovalo. Každý rys jeho obličeje představoval mistrovské dílo zarputilé neoriginality, estetickou poklonu ničím nevynikající průměrnosti. Dohromady tvořili orchestr sestavený k produkci obličejové hudební kulisy. Ale Margaret si myslí, že jste její vnuk. Syn, opravil jí Správně, pokračovala Bridget. A starý pan Donald vás má za syna svého souseda. Paní Jamesová si myslí, že jste její. To nevím jistě, řekl Paul, zejména majordomus. No, abych byla upřímná, tak tam mluví se všemi, jako se svými zaměstnanci. Minulý týden se mě ptala, jestli se obsah její podložní mísy vylívá tam, kam od ostatních pacientů. Ta ženská si opravdu myslí, že její hovno nesmrdí. Paul se usmál. Vyjádřila to velmi přesně. Zajímá mě, pokračovala Bridget, proč ze sebe děláte všechny tyhle osoby, jimiž nejste. Paul pokrčil rameny. Je to snaží. Tak nějak. Nebyla to celá pravda ani náhodou. Nicméně pravda to byla. Nemocnice po mně chce, abych navštěvoval staré a zmatené pacienty. Vy tady každý den vydáte lidi, kteří přijdou za svými příbuznými s demencí nebo něčím podobným. Jaké to je? Není to snadné, připustila Bridget. Často přijdou za někým blízkým, kdo je vůbec nepoznává. Je to srdce rvoucí, Takový pacienti mají postupně méně a méně návštěv, protože je to pro všechny traumatizující. Přesně tak. Takový pacient ještě chápe, že by měl vědět, kdo ten návštěvník je. Takže když tam vejdu a pozdravím, předstíráte kohokoliv? Ne. Jenom se stotožním s kýmkoliv, za koho mě mají. Jenže vy tou osobou nejste. Já vím, ale není to tak těžké. Jak se máte na ten? Dobře. Už ho, jak se jen jmenuje, přestal trápit houser? Ano. Po většinu času jen o něčem tlachají a jsou šťastní, že si poklábosí. Jestli chcete znát nefalšovanou pravdu, tak většina lidí toho chce hodně říct, ale jen málo slyšet. Vedení nemocnice s tímto postupem samozřejmě oficiálně nesouhlasilo. Nicméně nad ním přivíralo oči. Smutnou pravdou bylo, že když mají tito pacienti pocit, že jednou nohou stále stojí ve svém předchozím životě, jsou šťastnější a taky lépe ovladatelní, napadlo ho v cyničtějších okamžicích. Své služby poskytoval zdarma, tudíž byl pro nemocnice mnohem levnější než léky. Paul si potáhl z cigarety a vychutnával si padělanou chuť. Když vyfoukl kouř, podíval se přes trávník a ulici. Liška tam stále byla. Z odpadkového koše u trafiky si vytáhla nedojedený sendvič a přitom je oba pozorovala. Netvázila se jako bázlivé zvíře, které se připravuje vzít do zaječích. Byla to dublinská liška. Její pohled jasně říkal, tohle je moje kořist, máš něco proti tomu. A jak jste se stal tímhle zaříkávačem babiček? Zeptala se ho. V uplynulých letech si za to, co dělal, vyslechl několik přezdívek, ale tahle byla bezpochyby nejpěknější. Před pár lety jedna žena, která se o mě kdysi starala, nebylo nutné zacházet do podrobností, ležela u svaté Kateřiny, na jednom z těch odděleních, kde prostě odkud vede jenom jedna cesta ven. Bridget přikývla. Celkem často jsem za ní chodil. Při jedné návštěvě si mě jedna žena na tom oddělení v pokročilém stádiu Alzheimera, mimo jiné, spletla se svým bratrem. Všichni věděli, že on za ní z Ameriky nepřijede a ona měla na srdci pár věcí. Takže jste provedl svůj potfuk, dokončila větu. Žádný potfuk. Řekl to s podrážděním, protože sebou nejdřív trhla, ale pak zvedla ruce ve smízlivém gestu. Omlouvám se. Požádali mě o pomoc, tak jsem jim pomohl. A pak se vaše sláva rozšířila po celé zemi? Tak nějak. Ve skutečnosti to takhle skoro vůbec nebylo. V té chvíli ale neměl chuť zacházet do přílišných podrobností. Potřeboval si odkroutit svých šest hodin dobročinnosti týdně a vrchní sestra z toho oddělení zavolala pár dalším. Navštěvování pacientů byla konec konců práce uvnitř, při níž nemusel tahat nic těžkého letmo pohlédl na Bridget. Pozorovala zamračenou oblohu a v mysli procházela seznam otázek. Byla prostě ten typ a ještě jedna otázka. A proč podepisování těch stvrzenek? zeptala se ho. Propustili vás na podmínku nebo máte nařízené veřejně prospěšné práce? Ne, odvětil a skoro cukl před obraným tónem ve svém hlase. Nikdy jsem nebyl ani zatčený. Tohle byla ale lež. Jsem prostě charitativní typ. A od kdy si musí charitativní týpci nechávat podepisovat stvrzenku na důkaz, že vykonali 6 hodin návštěv týdně? Paul, na místo odpovědi, zvrnkl nedopalek do kanálu a ze zadníka psy kalhot vytáhl telefon. Jestli chcete, abych navštívil toho pacienta, tak bychom měli pohnout. Jo, dobrá, řekla Bridget. Svůj nedopalek hodila na zem a rošlápla podrážkou a zároveň si vlasy odhrnula za ucho. Zjevně v rozpacích z toho, že překročila hranici. Paul se naposledy podíval na druhou stranu ulice. Liška nyní očichávala sendvič vytažený z koše. Nakonec ho nesežrala, ale vyčúrala se na něj. Velmi přesvědčivé. Kapitola druhá Posloucháte mě? Samozřejmě, že vás poslouchám. Neposlouchali. Polí sice poslouchal, když mu začala vysvětlovat, co přesně po něm chce, pak ale začal přemýšlet o dezinfekci. Proč je v nemocnicích tak silně cítit? Hrozně to v nich páchne. Na nemocničních chodbách potkal tolik lidí s uplakanýma očima, až mu přišlo, že u většiny z nich za to nemůže dědeček, který právě natáhl bačkory, ale právě pronikavý zápach těch dezinfekčních sraček. Bridget se zastavila u dveří nadstandardního pokoje tak prudce, až její umělohmotné podrážky nadlážděné podlaze slabě zavrzaly. Takže tady ta stařenka leží, ukázal Pol na dveře. Stařík, řekla. Je to muž. Vždyť já vím, jenom jsem se přezekl. No jasně, ale já opravdu... Nechte toho, přerušila ho. Takže stručné zopakování pro ty, kteří mě vůbec neposlouchali. Tento starý pán přijel před třemi týdny, ale zatím neměl ani jednu návštěvu. A koho očekává? Někoho z rodiny, přátelé? Nemám tušení, ale ptá se minimálně třikrát denně. Fajn, řekl. A ještě mi připomeňte jeho jméno. Obrátila oči v sloup. Martin Brown. Po většinu času je pod silnými sedativy a když není, tak nepatří zrovna k nejmilejším lidem na světě. Včera se kvůli němu jedna začínající sestřička dokonce rozbrečela. Mádhera, řekl. To bude zábava. Bridget ho jemně chytila za paži a stišila hlas. Podívejte. Je fakt osy na vzadku, o tom žádná. Ale už tady nebude dlouho. Je skrz na skrz prolezlý rakovinou. Údajně celé tři roky ignoroval veškeré rady lékařů i možnosti léčby. A teď přiletěl umřít domů z Ameriky. Je úplně sám a snaží se vyrovnat s nevyhnutelným koncem, takže... Však víte. Paul se zhluboka nadechl, až v hrdle ucítil chuť dezinfekce a vzdychl. Fajn, tak jdeme na to. Bridget zaklepala na dveře a rychle je otevřela. Z se ozývalo dýchání přes masku a v zápětí hluboký chrapot. To prdele, zalapání podechu. Tomu říkáte zaklepání. Co kdybych byl... Tvářila bych se, že to nevidím. Učili nás to ve škole. Zasraná pi. Další přerývané zalapání podechu. Ale no tak, pane Browné, řekla. Neplítvejte dechem na to, abyste dokázal, že kavalíři už vymřeli. Máte návštěvu, Paul pomalu vešel do pokoje. Byl přesně takový, jak si představoval moderní nemocniční pokoj. Čistý, uspořádaný, neosobní. Pod stropem naproti posteli vysela televize, na níž běžel bez zvuku nějaký sitkom, který se nikomu nelíbil. Jediný pokus o výzdobu představoval obrázek Pany Marie na zdi naproti dveřím. Měla našpulené rty a mírně nakloněnou hlavu, jako by naslouchala s nepředstíraným hlubokým zájmem. Ježíš možná zemřel za naše hříchy, ale jeho matka byla ochotná vyslechnout si naše omluvy. Paul nemusel být doktor, aby i přes osvětlení poznal, že ten křehký člověk sedící v posteli nepobude na tomto světě už moc dlouho. Vypadal jako velký chlap, z něhož vypustili vzduch. Svaly na něm ochable vysely. Budil dojem, že jeho kostra na sobě má o několik čísel větší oblek z kůže. Z těla vedlo několik hadiček a kabelů do přístrojů za postelí ke zmírnění bolesti nebo prodloužení utrpení. Věk toho muže se dal jen stěží odhadnout. Dosáhl stádia, v němž se čas neměří pomocí narozenin, ale dnů, možná jen hodin, až do úplného konce. Vyzáblou rukou si na ústech držel kyslíkovou masku. Probodl póla zlostným pohledem a mělce se nadýchl. K vyhnání pachu smrti z tohoto pokoje by nestačila veškerá dezinfekce na světě. Bridget vzala podnos s netknutým jídlem ze skládacího stolku u postele. Vypadněte, pronesl Brown drsným šepotem. Paul se už už chystal otočit na podpadku, když si uvědomil, že to nepatřilo jemu. Bridget přejela pohledem z jednoho na druhého. Fajn, nechám vás o samotě, pánové. Určitě si toho máte hodně co říct. Složila stolek, zastrčila ho vedle postele, pak vzala podnos s sídlem a cestou ke dveřím věnovala Pólovi pohled, který jasně říkal, užijte si to. Paul sledoval, až za sebou zavřela dveře. Čekání na autobus v dešti a zimě mu najednou nepřipadalo tak špatné. Z toho chlápka měl husí kůži po celém těle. V posledních letech viděl spoustu lidí, kteří to měli za pár. Nikdy z nich ale neměl takový pocit. Tohle bylo jiné. Nevěděl sice v čem, ale cítil to. Dlouhou chvíli na sebe zírali. Paul dával Brownovi čas, aby se za oba mohl rozhodnout, kdo Paul je. Nebyl si jistý, jestli ten stařík vůbec promluví. Že by už zemřel? Mohl člověk zemřít, aniž by se pohnul s otevřenýma očima zírajícíma ze zamračené posmrtné masky? Mohlo to být tak jednoduché. Šlo prostě jen potichu přepnout spínač na vypnuto. Brown zalapal podechu a znovu si přiložil k ústům kyslíkovou masku. Ještě nezemřel. Paul prolomil mlčení jako první. Tak jak se cí věděl jsem, že přijdeš, přerušil ho stařec. Znělo to prostě a definitivně, jako by Paul byl nevyhnutelný daňový výměr ve schránce. Chtěl jsem jen vědět, jak se vám vede. Fakt, kurva, skvělý. Volnou rukou mávl k židli vedle postele. Přesto sípání a mručení bylo obtížné rozeznat Brownův přízvuk, ale určitě tam někde byla stopa chudinské části Dublinu, smíchaná s uhňáním typickým pro člověka, který strávil nějaký čas na druhé straně Atlantiku. Paul obešel postel a posadil se. Nepokoušel se Browna dotknout. Rozhodně na něho nepůsobil jako někdo, kdo se rád drží za ruku. Jak vám tady vaří, zkusil to Paul. Věříš v nebe? A ah, takže tentokrát to bude na tohle téma. Nepatřilo zrovna k jeho oblíbeným, měl však pocit, že opět ví, na čem je. Podíval se na Marie vysící na zdi a zeptal se: Vy ano? Vplul do univerzálního scénáře, který si vytvořil tak, aby stejnou měrou vyhovoval zarputilým věřícím i ateistům. Já si myslím, že existuje nějaký posmrtný život, kde se znovu setkáme se starými přáteli a... Brown ho probodl pohledem. Nevyhrožuj mi. Já vám ne... Polův dojem, že už ví, jak ten rozhovor zvládnout, se rychle vytratil. Jestli existuje nebe, pak taky peklo. Zalapání podechu. Vím, kam mířím. Dva metry pod skálu. Brownovo tělo se roztřáslo. Zmítal se ve chvilkové křeči a sípal do kyslíkové masky. Paul už chtěl zavolat sestru, když ho zarazila jemná změna v Brownově výrazu. Ten starý šílený parchant se smál. I když jeho smích celkem rychle přešel do záchvatu kašle. Pravou rukou si trochu odtahl masku od obličeje a levou si přidržel upusy kapesník. Když ho odkládal, Paul si na něm všiml krvavé skvrny. Rychle odvrátil pohled a upřeně se zadíval do velkých hnědých očí Pany Marie. Jak může někdo vědět, že měla zrovna hnědé oči? V každém nemocničním pokoji, do kterého se dostal, vysel na zdi její obrázek a na každém z nich měla velké, hnědé, štěněcí oči. Psalo se o nich v Bibli? A hned zatím, kde se píše, že i když se Ježíš narodil na blízkém východě byl to běloch jako poleno. Paul udržoval tak horlivý oční kontakt s Maruškou bezúhonou proto, že mu nedělala dobře krev, u druhých lidí obecně a jeho vlastní obzvláště. Normálně to nebyl problém. Překvapilo ho, jak dlouho se lze pohybovat po moderním lékařském zařízení bez toho, že by člověk spacil kapku krve. Něco jako olej v současných autech. Uvidíte ho jen, když něco není v pořádku. Brown si kapesníkem utřel rty a pak si jim zamával před obličejem, jako by odháněl pomyslnou mouchu, načež popolovi střelil nasupeným pohledem. Znovu zamával kapesníkem, tentokrát o něco naléhavěji. Pólovi konečně docvaklo, že se snaží ukázat na sklenici s vodou na skřínce na protější straně vedle postele. Natáhl se a podal mu ji. Když záchvat přešel, Brown pustil zrtu brčko a Paul postavil sklenici opatrně zpátky. Když se otočil zpátky, Brown mírně natočil hlavu a upřeně se na něho zadíval. Jako bys mu z oka vypadl. A máš v sobě i něco ze svého strýce. Paul nevěděl, co na to říci, už protože z Brownova tónu bylo zjevné, že to nemyslel jako kompliment. Brown odvrátil oči a zadíval se do stropu. Na chvíli zavládlo úplné ticho. Paul s překvapením pozoroval osamělou slzu, jak si hledá cestu mezi vrázkami starcova strhaného obličeje. Přísahám bohu, že jsem nevěděl, co on... Nikdy jsem to nevěděl. Dvě sekundy na to Brown pokračoval téměř konverzačním tónem. Když jsem tě viděl posledně, byl s Mimino. Odvrátil pohled a jeho už tak slabý hlas ještě zeslábl. Svou holčičku jsem neviděl třicet roků. Brown se zadíval na televizi pod stropem, jen aby někam upsal zrak. Chcete, abych... zkusil to Paul. Z pohledu, který po něm Brown vrhl, mu bylo jasné, že se ani trochu netrefil. Nechce se mnou nic mít, Ona nic neví. Znovu se nadýchl z masky. Nechybít. Znovu si přiložil masku k ústům a podíval se na Póla pohledem, který falešný návštěvník nedokázal rozluštit. Smutek, vzdor, vztek. V té chvíli toho probíhalo tolik, že Pólovi bylo jasné, že to nemá šanci pochopit. Již, když dojdeš na konec, tak tě nedostane... Brown se na chvíli odmlčel. Překvapení. Ale naprostá kurevská předvídatelnost. Seš Garyho syn. Uděláš všechno, abys byl jako on, i když si to možná neuvědomuješ. Takže když ti řeknu, že jsem nikdy nic neprozradil, nebudeš mě věřit. Použiješ ji, protože přesně tak to děláme. Znovu se podíval na Póla a pak zašeptal. Hodně se podobáš svýmu strejci. To už bylo příliš. Bez ohledu na to, za koho ten chlápek Póla považoval, očividně to nebyl nikdo, koho chtěl vidět. Podívejte, myslím, že tady došlo k omilu. Nechám vás... Jak se Pól zvedal k odchodu? Brown překvapivě rychle natáhl ruku a chytil ho za zápěstí. Ne, prosím. V jeho hlase teď znělo fňukání. Kvůli starému příteli tvého otce. Paul se podíval ke dveřím a zaváhal. Nejlepším řešením pro zmučenou duši tohoto muže by možná bylo sedativum, které by mu ulehčilo od čehokoliv, co ho sužuje. Někdy zjevně býval hodně hnusným individuem, ale to je už dávno. Teď z něho zbyla prázdná schránka, kterou drtí tíha vlastního svědomí. Brown se znovu rozkašlal. Levou rukou si opět přiložil kapesník k ústům. Pohledem v němž se zračila prozba, sklouzl ke sklenici s vodou. Paul se po ní natáhl a sedl si přitom na okraj postele. Když mu ji podal, Brown spustil levou ruku a zasunul ji pod pezinu. Díky! Stiskl brčko mezi rty a začal pomalu pít. Paul koutkem oka viděl, jak levou rukou pod pezinou, co si přehrabává. Za každou cenu se však chtěl vyhnout dalšímu pohledu na zakrvácený kapesník. Proto se upřeně díval Brownovi do očí. A v té chvíli si uvědomil, že něco je špatně. Moc špatně. Brown pravou rukou chytil Paula za hrdlo. Paul upustil sklenici, která spadla na postel a poté na podlahu, kde se rozstříštila. Rukama instinktivně sevřel Brownovu paži a snažil se ho odtáhnout. Brown měl v očích divoký pohled a zdál se být abnormálně zoufale silný. Jak se plně soustředil na Brownu v obličej, téměř nevěnoval pozornost jeho levé ruce, kterou Brown máchnul na samém okraji pólova zorného pole. Díky nějakému primárnímu instinktu přežití se Paul v poslední chvíli dokázal trochu otočit, takže Brownova ruka minula jeho hlavu a dopadla na pravé rameno. Ucítil bolestivé bodnutí a v zápětí nevysvětlitelnou vlhkost, která se mu šízila po pravé paži. V návalu zmatku a zlosti Paul nevnímal naplno, co se děje. Zkusil se postavit a odtáhnout se co nejvíce od útočníka. Levou nohou však uklouzl po mokré podlaze a skácel se k zemi. Vymanil se sice z Braunova sevření, ten ho však stačil chytit za Límec košile. Svou hybností Paul stáhl Brauna z postele přímo na sebe na podlahu. Zašíleným starcem padaly s rachotem různé přístroje. Požehnaná úleva pro Paulovo hrdlo od Braunova železného stisku měla krátkého trvání. Přestože byl Braun jen kost a kůže, když dopadl na Paula, dokázal mu vyrazit dech. Nastal okamžik podivného klidu, kdy se oba muži snažili nadechnout. Lapali po dechu jako ryby na suchu. Pol při každém bolestivém pokusu o nadechnutí slyšel ve vlastním hrdle nepříjemné chroptění. Brown se vzpamatoval první. Převalil se jako v nějaké pošahané hře, jejíž účastníci si různě uzlují tělo a obličejem se ocitl pár centimetrů od pólova. V očích měl divoký výraz šílence a z otevřené pusy umazané od krve. Se linul hnilobný zápach. Jakoby to, co v jeho útrobách zahnívalo, vyvěralo a oba je mělo každou chvíli poltit. Paul ležel neschopný jediného pohybu. Jakoby se jeho mysl rozhodla, že už to stačilo a že se teď vypne a počká, až se vrátí realita. Všechno jste mi vzali. Dech, kterým se ta slova nesla, vanul Pólovi do tváře jako smrdutý vítr. Pak se Brown odtál. Paul měl paže přitlačené k tělu. Snažil se je uvolnit, zatímco Brown zvedl levou ruku nad hlavu. Polo si všiml, jak se v ní cosi zablízklo. Pak sebou trhl, jak Brown mávl rukou dolů. V půli oblouku se však Brownova paže s cuknutím zastavila a to, co v ní držel, mu vyklouzlo a spadlo na podlahu. Rozlícený Brown se otočil a uviděl, že ho drží hadička od kapačky. Celou vahou se vzepěl, přičemž zavil jako hluboce frustrované zvíře. V zápětí spadl po hlavě zpátky na pola, takže znovu leželi na sobě tváří v tvář. Brown se zasmál chraplavým smíchem šílence, který rychle přešel do dávivého kašle. Pólovi přistálo na obličej něco horkého a vlhkého. Neviděl teď nic jiného než vrčící ústa nad sebou, z nich škapala krev mezi křivými zažloutlými zuby připomínajícími náhrobky. Pak někdo prudce rozrazil dveře a s křikem vběhl do pokoje. Ruce nespatřených andělů chytili Brauna a odtáhli ho. Poslední, co z něj Paul spatřil, byl jeho obličej, posmrtná maska, která na něho zírá. Paul odvrátil pohled a v té chvíli spatřil krev, která mu začínala barvit košily na rameni a pak... Pak ztratil vědomí. Krev mu nedělala dobře. U druhých lidí obecně a jeho vlastní obzvláště. Kapitola třetí Máte vlastně mimořádné štěstí. Věnoval Pólovi vřelý, odzbrojující úsměv, který by byl velmi příjemný ve většině situací. Jenže právě v tu chvíli měl Pól co dělat, aby se ovládl a nevrazil mu pěstí do nosu. Opravdu, zeptal se. Myslel jsem si, že mě bodl do ramene, nebo mě snad nebodl. Rozhodl se pro sarkazmus místo násilí, Měl za sebou jedno násilné střetnutí a na další už v sobě nenacházel sílu. Ten doktor navíc vypadal, že to myslí vážně, i když to pohlovy přišlo trochu divné. Na úrazovce by v časných ranních hodinách čekal spíš spoustu nezvyklých věcí než nadšení od lékařského personálu, kterého znervozňovalo. Znervozňovalo ho o to víc, že ten nadšený doktor mu před chvílí vysvětlil, že má v pravém rameni sedm stehů. Měl ho mohutně obvázané a paži zavěšenou v popruhu. Dozvěděl se, že ho z hospice svaté kláry převezla sanitka Nejipku v nemocnici svaté kateřiny. Nic z toho si nepamatoval a také mu zřejmě dali něco proti bolesti. Doktor Sinha, muž bylo pouhých 27, pocházel z Indie a měl oprávnění k provozování lékařské praxe v Irsku. Ve svém ročníku byl třetí nejlepší student, irské klinické zkoušky složil hladce na poprvé. Pro Irsko se rozhodl poté, co zaslechl, jak přátelští jsou jeho obyvatelé. Vzdělání získal na mezinárodní škole, což vysvětlovalo, proč mluví anglicky lépe než kdokoliv jiný v budově. Paul tohle všechno věděl, protože poslouchal, když to doktor Sinha předtím trpělivě třikrát vysvětloval opilému manželovi ženy se zlomenou nohou, která ležela o kousek dál. Manžílek byl právník a ze všech sil se snažil dosáhnout toho, aby se na manželčinu roztříštěnou nohu podíval ještě někdo jiný. Podle všeho měli rezervovanou lyžařskou dovolenou a to prostě nešlo dohromady s její zlomenou nohou. S hinduistickou trpělivostí hodnou světce doktor Sinha požadavek manžilka na názor někoho dalšího zcela chápal. Takže seděl vedle postele polámané manželky a čekal, až přijde pořádný doktor. Snad někdo s kým studoval, aby si mohli dát nějaké tajné znamení a snížit klasifikaci té události na lehkou pohmožděninu. Když Paul viděl, s jakou grácí doktor Sinha zvládl toho nepříjemného manžela, byl mu zprvu sympatický. To se však začalo měnit, když mu milý doktor vysvětloval jeho vlastní situaci. Ano, mimořádné štěstí, zopakoval doktor Sinha. Zadní část ramene je totiž skvělé místo na pobodání. Pokud nůž nezasáhne rotátorovou manžetu, k čemuž ve vašem případě k mé velké radosti nedošlo, hrozí jen malé riziko trvalého poškození. Aha, to je dobře. Přesně tak. Nenechejte se tam však postřelit, to by bylo velmi nešťastné. V té oblasti se nachází velká tepna a důležité nervy, které ovládají paži. Nehledě na kloup, který žádný chirurg na světě nedokáže opravit. To by bylo zcela určitě mnohem nepříjemnější. Dobrá rada, řekl Paul. A jen, abych věděl, kam je dobré se nechat postřelit. Zatím mu nedošlo, že doktor Sinha není obeznámen se sarkazmem. Rozhodně gluteus maximus, neboli velký sval hýžďový. Střela, bodnutí, pokud to půjde, vždy raději nastavte zadek. Tenhle doktor se očividně dostal jen k velmi zdvořilým přestřelkám. Když říkám zadek, mám na mysli půlky, nikoli bezva, přerušil ho Paul. Je mi to úplně jasné. Doktorovo radostné chování se změnilo a Paul se okamžitě cítil provinile, jako by právě nakopl na těšené štěně. Omlouvám se, řekl doktor. Mám sklon nechat se unést lékařskými záležitostmi, což poté vede k nevhodnému přístupu k pacientům. To bych neřekl. Ale kdo si to už řekl? Citoval jsem ze zprávy, kterou jsem obdržel na konci své zkušební doby. Pak dotčeně dodal. Údajně nemá práce, až moc baví. Paul pohlédl na Dejte tomu trochu času. Určitě se to srovná. Vlastně jsem se vás chtěl zeptat na něco jiného. Doktor Sinha si vzal papíry ze složky uchycené k pelesti Pólovi postele. Jsem poněkud zmatený. Píše se tady, že ten útočník, odmlčel se a poté četl ze zprávy, vykašlal krev na váš obličej? No, ano. Pólovi se při vzpomínce na Brownův vyšinutý výraz těsně před jeho očima zdvihl žaludek. Byl zraněný? Ne, Pola se ta otázka dotkla. Já jsem ho zakoktal se. Jen jsem se bránil. A tak, chápu. Z doktorova výrazu bylo jasné, že to vůbec nechápe. Údajně má rakovinu plic v konečném stádiu zkusil to Pol. A bodl vás do ramene? Ano. Proč vás? Doktor Sinha začal Pólovi ušlést na nervy. To se musíte zeptat jeho. Aha, Řekl doktor. Jenže tady se píše, že je mrtvý. Cože? Rozsáhlý srdeční infarkt. Paul nevěděl, co by měl cítit. V té chvíli však nechtěl cítit vůbec nic. Neměl ani dost času na to, aby mohl litovat sám sebe. A teď se od něho čekalo, že se vyrovná s touhle novou informací. Doktor Sinha se na něho podíval zvláštním lítostivým pohledem. Paul vytušil, že to považuje za příležitost k procvičení správného přístupu k pacientům. Sklonil hlavu na stranu, čímž tomu nevědomky dodal aspekt Pany Marie. Musel tedy zemřít poté, ano, protože předtím a během toho byl zcela jistě naživu. Znal jste ho dobře? Ne, odvětil Paul. Viděl jsem ho poprvé v životě. Doktorův obličej se rozjasnil. A oh, tak to není až tak zlé, ne? Není? Myslím tím, že bych byl mnohem raději, kdyby jsem nepokusil zabít neznámý člověk, než někdo, koho velmi dobře znám. Asi ano. Tohle rozhodně nebyl špatný úhel pohledu. Dobrá zpráva je, že nám z hospice poslali výsledky posledních krevních testů pana Brauna. Z nich zatím vyplývá, že netrpěl ničím nakažlivým. Neměl AIDS, infekční žloutenku, ebolu. Skvělé. Takže jste v pořádku. Až na to bodnutí do ramene. Uh, ano, omlouvám se. To pronesl způsobem, který Paula iritoval. Nicméně vy a já právě zpracováváme obtížnou informaci a podívejte, teď vtipkujeme. Jde nám to moc dobře. Opět se na Paula široce usmál. Což mne přivádí k další záležitosti, kterou se musíme zabývat. Zjevně se vyskytl menší zádrhel ohledně podrobností o kontaktní osobě, které jste nadiktoval sestře při příjmu. Hm? To se stává často. Lidé spěchají. Byl jsem zraněný. Byl jste zraněný. Zavolali jsme na číslo, které jste uvedl a dle všeho je to čínský bufet zvaný Orientální palác. Není to jen bufet. Nedávno to rozšířili o jídelní část s atmosférou. Ani vůby byla pišná. Skoro tři měsíce říkala do telefonu. Dobrý den, orientální palác nyní včetně jídelní části s atmosférou. Očividně netušila, co to znamená, ale někdo jí asi řekl, že její podnik má atmosféru a ona to rozhodně musela speněžit. Chápu, řekl doktor Sinha. V tom orientálním paláci tedy pracuje nějaký váš příbuzný? Ne, ani ne, tedy vůbec ne. Chtějte mi kiho. Dobrá, a jeho příjmení? Téhle otázky se Paul děsil. Kdo zná příjmení chlapíka, který mu pravidelně vozí objednané jídlo? Jasně, když Mickey neměl některý úterek na spěch, chvíli se zdržel a dal si cigaretu nebo životu nebezpečné levné východoevropské pivo. Jednou dokonce zůstal déle a koukali na půlky Roxen z DVDčka. Nicméně dotaz na příjmení připadal Paulovi příliš osobní. Miki mu řekl, že nepochází z Číny a že ho štve, když ho lidi automaticky považují za Číňana. Paul bohužel zapomněl, odkud to Miki vlastně pochází, takže to byla další otázka, které se chtěl vyhnout. Prostě jen Miki. Takže žádní příbuzní, které bychom mohli informovat? Ne, nikdo. Doktor Sinha z toho byl zjevně nesvůj. No, já pocházím z obrovské rodiny a musím říct, že vám závidím. Polovinu svého platu utratím jen za narozeninová přání. To musí být náročné. Takyže je. Doktorovi se nové téma očividně zalíbilo. Sedm sourozenců a 26 neteří a synovců, když jsem je naposledy počítal. Prásk, další dítě. Prásk, prásk, dvojčata. Neustává to. Páni. Takže. Mám napsat, že pacient nemá žádné příbuzné? Jo. A co partnerka? Ne. Dobrá, takže jste úplně sám. Tedy až na toho Mikyho. Jo. Skvěle. Přesně tak to od vás zní. Doktor Sinha rychle prolistoval ostatní papíry. Tak to je asi všechno. Pokud tedy nemáte vy nějakou otázku na mě. Nemám, řekl Paul. Oddělením se ozvalo hlasité zakašlání manžílka. Žádný pořádný doktor se tam zatím neukázal. Vůbec žádnou otázku? Ani jednu? Zeptal se doktor a v jeho pohledu byl náznak prozby. Paul se mu snažil vyhovět. Kdy odsud můžu odejít? Hned jak tu otázku vyslovil, uvědomil si, že právě na tuhle opravdu chce znát odpověď. Začala v něm rašit silná averze k nemocnicím. Zítra všechno znovu zkontrolujeme a pokud bude vše v pořádku, za pár dnů vás propustíme. Na chvíli zaváhl. Nicméně, chcete mluvit se strážci pořádku. Neřekl s policií, ale použil doslovný význam irského názvu policejního sboru. Ani ne, řekl Paul. Nechtěl, jaký by to mělo smysl. Ten člověk ho sice bodl, ale policie už na něho nemohla. Aspoň ne bez spiritistické tabulky ujíždža. Doktor se zatvářel rozpačitě. Omlouvám se, zjevně jsem to popletl. Není to můj rodný jazyk. Strážci pořádku chtějí mluvit s vámi. Paul pocítil náhlou nevolnost od žaludku. To bodné zranění odvedlo jeho pozornost od celkové situace. Vešel do pokoje a za pět minut tam zemřel chlápek. Po fyzické konfrontaci s ním, během níž ten chlápek dospěl k rozhodnutí ho ubudat. teď viděl, jak špatně to celé vypadá. Čím více o té situaci přemýšlel, tím obtížnější pro něj bylo interpretovat ji tak, aby vypadala alespoň trochu dobře. Nemohl se dostat do potíží se zákonem, porušil by tak druhé přikázání. Ohledně toho se ona vyjádřila zcela jasně. Rozhlédl se po oddělení a zalítačkami na opačné straně zahlédl policejní bundu. Venku je policajt? Ano, řekl doktor Sinha. A mezi námi. Mne i ostatní personál velmi těší, že tady je. Už nám ochotně pomohl sklidnit jednoho muže, který si vzal trochu moc metamfetaminu. Paul si prsty pročísl vlasy a stiskl zadní část krku což dělal vždy, když ho přepadl stres. Pane bože, pane bože, pane bože, řekl poté. Tohle není dobrý. Doktor Sinha ho povzbudivě poklepal po ruce. Klid, pane Malkrone, všechno bude určitě v pořádku. Jasně, řekl Paul, protože přesně taková byla celá minulá noc.